zdravím všechny. V dnešním videonávodu si uháčkujeme takovýhle jednoduchý věneček háčkovaný. Jedná se v podstatě o obháčkovaný záclonový kroužek, který má rozměr. Já vám ho tady změřím, abyste věděli, jaký typ máte koupit. Je to vlastně cca 5,5 cm, možná 5 cm a kousek. Je to vlastně kroužek, který jsem koupila asi za 5 korun na záclony, takže nic velkého. Tím, jestli je trošičku pokažený, vůbec nic nevadí, protože my ho budeme obháčkovávat a vlastně celý ho zakryjeme. Budeme háčkovat z příze makrame koton, což je tady tahle ta od Jan Art. Je to cívka, která má 250 gramů a 225 metrů. Šňůra je cca 2,5 mm. 2,5 mm, říkám to dobře. A je moje nejoblíbenější, protože se právě hodí na tady tyhle ty home dekory a bytové doplňky úplně nejlíp, protože na tom nenecháte ruce. Je to sice pracnější, protože je tenčí, na druhou stranu, pokud začínáte tady se šňůrami a tak dále, tak zrovna tahle ta je úplně perfektní. Tohle konkrétně je barvička 752 smetanová, jedná se o směs bavlny a polyesteru a vždycky se začíná ta cívka ideálně ze středu, aby vám nikde necestovala. Pro začátek háčkování vytáhnu přízi ze středu, nachystám si volný konec, který takhle přeložím, nechám si koneček, tak abych ho mohla případně zaháčkovat nebo využít na pověšení. Udělám si takovéhle očko, očko protáhnu skrz kroužek a do očka vložím háček. Budu háčkovat háčkem číslo 4, případně 3 podle toho, jak utahujete. A u tohohle háčkování je hrozně důležité, jakým způsobem vedete přízi nebo jakým způsobem se háčkuje, protože aby vám tam nevznikaly zbytečná překřížení, to si ukážeme. A to znamená, tak jak jsme vložili ten háček do toho očka, obmotáme první oko, obě dvě ty vlákna skrz, aby se nám to upevnilo v podstatě a dostaneme obě dvě vlákna takovýmhle způsobem na háček. V tomhle momentě to volné vlákno dávám bokem, buď ho zaháčku a postupně obháčkovávám společně s kroužkem, nebo ho můžu využít na pověšení, případně ho můžete po pár očkách odstřihnout. A teď je důležité, jakým způsobem se bude nabírat to vlákno. To znamená, co se týče dalšího háčkování. Háček vždycky vedu do kroužku a jedu tu přízi ze spodu. Vidíte, že ho vlastně nabírám, to znamená ne takhle, ale takhle ze spodu ji naberu, to vlákno, a protáhnu ho k sobě v tomhle tom směru. A protože jsem jela ze spodu, tak úplně stejným způsobem opět ze spodu protáhnu na háček. Jak jsem říkala, to je strašně důležité, protože pokud byste jeli jinak, tak se vám ty vlákna na tom kroužku budou postupně křížit. A vlastně nebude to dělat dobrotu, museli byste to ručně jakoby předělávat. Takže znovu, háček do kroužku, přízi nabírám ze spodu, vytáhnu přízi na háček ven, upravím si ten volný konec, ať mi tam nezavazí. Vidíte, že mi to jde krásně ty vlákna za sebou. A opět ze spodu naberu přízi a doháčkuju krátký sloupek. Takže se stane toto. Takže ještě jednou. Do kroužku, ze spodu, vytáhnu přízi na kroužek, tak je potřeba si to tak jako by srovnat. Ten volný konec většinou si ho protahuju spíš v zadní části, aby mi to vepředu nerušilo. Mám takhle dvě nitky na háčku a opět ze spodu dokončím krátký sloupek. Upravím a vidíte, že se mi to krásně skládá na tom kroužku, nemám nic překříženého. Takže ještě jednou, já vám schválně ukážu, jak by to vypadalo, kdyby to bylo překřížené. Jo? Takže kdybyste jeli takovýmhle způsobem a pak takovýmhle způsobem, tak se vám stane toto. Vidíte ten křížek a to mi nechcem. Takže znovu a zpátky. Proto je důležité nabírat ze spodu a ze spodu. Takže do kroužku háček prostrčím, ze spodu to naberu, opět vytáhnu jakoby na tu čelní stranu, spravím si ten volný konec, který mě začíná hodně rozčilovat, možná ho střihnu dřív, a doháčkuju krátký sloupek opět ze spodu. Ideálně je samozřejmě všechny ty vlákna stejně utahovat, tak abyste neměli každé očko jinak silné. Já samozřejmě tím, jak to natáčím, tak vždycky se snažím vám ukazovat nejrůznější cesty, ale když si to dám potom k sobě, tak je to pro mě přirozenější a utahuju víc. Takže ze spodu, dopředu, ze spodu, dokončím a mám vlastně ty vlákna krásně vedle sebe. Takže zkuste, my se potkáme na konci téhleté řady. Ono těžko říct, kolik těch oček tam budete chtít mít. Je potřeba, aby to bylo pěkně jakoby nahusto, aby to zakrylo ten podklad, ale zase, aby se vám to příliš nekroutilo. Takže to je potřeba odhadnout podle vlastního utahování opět. Mám nějakou volnou nitu, tam nechci. A my se potkáme na konci řady, aby jsme si ukázali, jakým způsobem budeme háčkovat tady tenhle ten ozdobný lem.
Jakmile doháčkujeme na konec, budeme do další řady přecházet rovnou pomocí pevných ok. To znamená, že budeme háčkovat pevná oka za zadní nitku. Zadní nitka je ta, která je od nás dál. To znamená, propichneme jakoby to oko a tímhle způsobem protáhneme háček skrz a budeme pracovat s těmi zadními nitkami, které jsou od nás dál. To znamená, protáhnu přízi na háček, takovýmhle způsobem propichnu, protáhnu přízi na háček a bez jakéhokoliv nahození protáhnu jenom tím, co už na háčku mám. To znamená, jdu do dalšího oka. Propichnu to oko, protáhnu přízi na háček a bez nahození protáhnu tím, co už na háčku mám. A tímhle způsobem háčkujeme pevná oka vně tady toho našeho věnečku, postupně do každého jedno. V případě, že byste chtěli háčkovat víc řad, tak každá řada pravděpodobně bude potom potřebovat o půl číslo větší háček, protože vlastně my teďka obháčkováváme to, co máme v kroužku, bylo to celkem nahusto, což je super, protože tím pádem nás to nějakým způsobem, se nám to nebude kroutit a krásně si to lehne, protože tam v tom kroužku je víc krátkých sloupků, než vlastně bychom normálně třeba měli, že bychom museli třeba rozšiřovat a teďka rozšiřovat nemusíme, takže to takhle krásně vlastně tvaruje kolem dokola celého věnečku. No a my se potkáme na konci řady, protože já budu háčkovat pouze jednu jedinou řadu. Pokud byste háčkovali víc řad, tak prostě s další řadou vyměníte háček o půl číslo větší. A my se potkáme na konci téhle řady, aby jsme si ukázali, jak ten věneček v podstatě zakončit. Jakmile dojdeme na konec řady, takhle to vypadá. V podstatě uděláme poslední pevné oko a v tom daném momentě se zastavíme a uděláme si délku poutka, které budeme potřebovat na pověšení. Takže pokud chcete už teďka dělat poutko, tak můžete tenhle ten způsob využít. To znamená, nachystám si, kolik asi budu potřebovat. A z druhé strany si nechám krapet na volnější konec a ušmiknu to. Z druhé strany toho našeho kroužku si vezmu ten konec a vlastně udělám takovou jakoby smyčku. To znamená, že ho provleču kolem nějakého očka, které mě pustí. Protáhnu ten volný konec a protáhnu volný konec. Znamená, že to jakoby zabezpečím a zasukuju. Znamená, že už nebudu potom řešit nějaké další zapošívání. Pořádně si to utahnem a zkrátíme. A jdeme na tu čelní stranu, kterou budeme dozdobovat. To znamená, že buď sem hodím nějakou vločku nebo něco podobného, anebo si prostě z té příze, kterou mám, ustřihnu dostatečně volný konec. A kolem tady toho vršku uvážu mašličku. Je ideální, když mi s tím někdo pomůže, kdo mi to vlastně bude držet, tak aby mi ta mašička hezky sedla, hezky sjela. A udělám si mašlu. Samozřejmě ty konce potřebujeme trošičku zvrátit dolů, tak aby jsme to měli hezké. A už jenom zakrátím a mám to. No a v téhle té fázi v podstatě můžu jít zdobit. Takže ať se vám tady tyhle ty věnečky podaří, ať udělají těm, který by je dáte, udělají radost, obdarovaným, ať udělají radost. Já jenom připomínám, že jsme háčkovali s příze makrame koton od Jan Artu. Toto klubíčko zakoupíte na www.pletemesi.cz nebo pletemesi.sk. Je to vlastně kombinace bavlny a polyesteru, barvička 752. Pod tímhletím videem najdete odkaz na to, kde tuhleto přízi koupit a vlastně najdete tam odkaz na psaný návod na výrobu tady tohoto věnečku. Díky moc za pozornost a u nějakého dalšího projektu se s vámi zase budu těšit. Pa, pa, pa.